Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem ráda, že i v pátek odpoledne se tady našli lidi, kteří si přišli poslechnout něco o vědě. První můj dotaz, je tady někdo z vás lékař s nějakým zdravotnickým vzděláním, nebo jste studenti, veřejnost, nějací studenti, veřejnost. Dobře, já jenom abych věděla, jak moc do hloubky, do vědy můžu jít. Tak, já jsem z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd na Praze 6 v Dejvicích a moje skupina je nazvaná Neurosteroidy, překvapivě. Skládá se z několika lidí, jsou to studenti, vědečtí pracovníci, ale taky máme součástí týmu studentku ze střední školy, která je hostuje u nás v rámci programu Otevřené vědy, což je program Akademie věd České republiky. Na začátku bych určitě chtěla poděkovat za podporu spousty grantových agentur, které podporují výzkum v České republice. Tahle ta přednáška byla věnovaná projektu Cardia, který je kofinancován Evropskou unií a jmenuje se Národní institut pro výzkum metabolických a kardiovaskulárních onemocnění. V rámci tohoto projektu se věnujeme výzkumu neurosteroidů pro možnou léčbu neuropatické bolesti. Když se řekne steroid, a začneme úplně od začátku, když se řekne steroid, tak si většina lidí vybaví většinou anabolické steroidy. Tohle to je print screen, co jsem našla na Google, když napíšu do vyhledávače slovo steroid. Většina těch obrázků je věnována anabolickým steroidům. Občas se tam objeví něco správného, což je třeba tady ta molekula. Ale jinak to vlastně vůbec nepopisuje tu realitu steroidní chemie a steroidní vědy. V dnešní přednášce bych ten váš pohled chtěla hodně rozšířit a ukázat vám jiné směry, než jenom to, co byste uviděli na internetu, když si zadáte jako klíčové slovo steroid. Když řekne chemik steroid, tak co já si představím, je struktura, která má tři šestičlenné kruhy a jeden pětičlenný kruh a vypadá takhle. To je poměrně taková složitá věc. Z chemického hlediska je to ještě složitější, máme kruhy A, B, C, D, máme tam spoustu pozic, které mají čísla, čím se to celé komplikuje. Ty čísla mají význam, protože určují různé pozice, které ovlivňují potom, jaká ta látka vůbec je, což si vysvětlíme vedle. Když je to úplně obyčejné, tak se tomu říká triviálním názvoslovím androstány. Tohle to jsou pregnány, kde už to má vlastně takový ocásek. Od toho je odvozený trošku název progesteron, což už jste asi někdy slyšeli. Tohle to je cholestán, což už je postraní delší ocásek. Od toho je odvezeno slovo cholesterol, což už jste taky určitě slyšeli. A to poslední je estron nebo estratrien, jak my říkáme. A od tohoto názvu je odvozeno slovo estron nebo estradiol, což je hormon, o kterém jste určitě taky někdy slyšeli. Tohle všechno jsou steroidy. Úplně na prvopočátku, co by bylo záhodno si zapamatovat, že cholesterol, což je slovo, které znáte, je steroid. Je to steroid, ze kterého všechno začíná a který je vlastně ten nejdůležitější. Když se řekne cholesterol, tak si ale většina lidí představí pojem hodný a zlý cholesterol, což je něco, co už jste určitě slyšeli. Že ten zlý cholesterol nám ukládá, nebo se nám ukládá ve stěnách cév a je ten špatný, nechceme ho, když ho máme hodně, tak je to špatně. A pak se mluví o nějakém hodném cholesterolu, který je ten správný, který provádí to, co má. Já bych ten slide nejradši takhle úplně škrtla, protože to vůbec není pravda. Ten cholesterol je pořád jedna a tatáž molekula a to je tato. Není ani zlý, ani hodný, je to jedna molekula. My se bavíme jenom o tom, co se s ním stane, jaký je důsledek toho, že se někde objeví. Takže zapomeňte na hodný a zlý cholesterol, je to jedna jediná molekula, která je absolutně kruciální a zásadní. A bez ní byste tady nebyli a bez ní by lidstvo nebylo a nemohli bychom fungovat. Ten cholesterol je vlastně základní stavební a klíčový kámen úplně všech ostatních steroidů, které máte v těle. Bez toho cholesterolu bychom nebyli muži, bez toho cholesterolu bychom nebyli ženy a bez toho cholesterolu bychom vůbec nemohli fungovat a existovat.
Tenhle obrázek krásně zobrazuje vlastně takový steroidní strom, kde začíná to z cholesterolu a postupně dojdeme až k těmhletem látkám, což jsou kortikoidy, o těch už jste určitě někdy slyšeli. Dojdeme nahoru až úplně k estradiolu, což jsou ženské pohlavní hormony a dostaneme se i k neurosteroidům, o kterých budeme mluvit a dostaneme se i k testosteronu. Ale všechno to začíná u té jedné jediné molekuly toho cholesterolu. Když jsem připravovala tuhletu přednášku, tak jsem přemýšlela, čím ještě ozvláštnit a zamyslela jsem se nad tím, kde to vlastně všechno začalo, kde začínají ty steroidy. Když se řekne steroid, tak si většina lidí představí testosteron, anabolické steroidy, obrovská masa svalů. A já jsem šla v těch úvahách ještě dál a říkala jsem si, tak pojďme třeba až k dinosaurům. Teď ti dinosauři, ten Tyrannosaurus rex, to byla obrovská masa svalů a ať mi nikdo netvrdí, že to nebylo plné testosteronu to zvíře. A začala jsem hledat. A až vznikl tenhle ten obrázek, který ukazuje úplné prvopočátky steroidů. Tahle ta časová osa ukazuje před stovkami milionů let, takže se podívejte, kam až úplně jako jdeme hluboko do vrstev, kde se dají studovat fosílie. To znamená, buď vezmou nějaké vrstvy řezy země, nebo vyhrabou někde nějaké fosílie a s těmi jsou schopni něco udělat a ten postup, jak se to dělá, je poměrně složitý a bylo by to asi na další přednášku. Co je ale důležité je, že poměrně nedávné články, které jsem já specificky vybírala z Nature kolekce, odkazují na to, že jsou popsány takzvané molekulární fosílie, což jsou nějaké zbytky, které vědci byli schopni identifikovat a popsat ve fosíliích. A na základě jejich struktur byli schopni jim přiřadit ty reálné molekuly, které tomu jako předcházely. O co je to zajímavější, jsou pro mě ty čísla, které ukazují, jak do obrovské hloubky časové se s těmi steroidy se dostáváme, kde to vlastně všechno začínalo. A tady bych dokázala i parafrázovat, a na začátku bylo světlo, řekl Bůh. A mě tyhle ty články reflektují to, že steroidy jsou vlastně strašně stará molekula někde z prvopočátku. A jenom potvrzují mou domněnku o tom, že když už jsou takhle staré a celou tu evoluci a ty miliony let vydržely, tak musí mít absolutní a kruciální význam. A my možná v dnešní době pořád vidíme jenom tu špičku ledovce a ten zbytek je stále schovaný, ale je tam obrovský potenciál pro další rozvoj. Jenom pro zajímavost, dinosauři jsou někde 200 milionů let zpátky a tady ta Dickinsonia, to je tenhle ten organismus, který je považován, jak jsem se dozvěděla, za takového předka zvířat. Takže ty steroidy jdou mnohem, mnohem dál, ještě než byli ti dinosauři. Tak to jenom pro zajímavost. My říkáme u nás na oddělení, že steroidy jsou na všechno a proti všemu. A já jsem se to pokoušela zobrazit v následujícím slajdu, a to v tom, že steroidy jsou všude kolem nás. Když začneme úplně u prvopočátku, tak je to těhotenství, což je proces, bez kterého bychom vůbec nemohli existovat a tam je zcela zásadní hormon zvaný progesteron. Když zůstaneme ještě u lidí a tady se nezobrazuje vršek toho PowerPointu, není vidět, to je posunuté celé, šlo by s tím ještě něco udělat? Asi ne. Přitom nevidíme nápisy. Vy to na boku vidíte. Ale tady to není vidět, nevadí. Dobře. Když zůstaneme ještě u lidí, tak tohle to je Karl Gerasi, což je člověk, kterému se říká otec pilulky a je to otec antikoncepční pilulky. To byl chemik, který ji vymyslel. Ten člověk vedle to je biolog Gregory Pincus, který dělal biologické experimenty nebo experimenty na zvířatech a ten dělal biologii s tím spojenou. Co je potom důležité, tak dostaneme se u lidí taky k vitamínu D, což je molekula, která je tady zobrazená, to jsou vitamíny rodiny D a to taky jsou všechno látky odvozené od steroidů. Určitě znáte
testosteron, anabolické steroidy, o tom už jste určitě slyšeli. Když budeme pokračovat ještě dál, tak se dostáváme k kortikoidům. Kortikoidy na léčbu a astmatu, ekzému a tak dále. Ale potom můžeme přeskočit i do rostlinné říše a dostáváme se k těmhletěm obrázkům. Tady ta fotka úplně nahoře, která není dobře vidět, to je řepka olejka, latinsky Brassica napus. Od jejich latinského názvu bylo odvozeno slovo brassinosteroid, což jsou steroidy, které jsou v rostlinách a které ty rostliny chrání proti stresu a jejich přidání při růstu té rostliny může ovlivňovat to, jak ta rostlina bude dobře růst. To je samostatná kapitola. Steroidy se vyskytují v mnoha přírodních látkách, v různých jamech, ze kterých se dají následně izolovat a dají se s nimi dělat další věci a pracovat už vlastně chemicky. Steroidy jsou taky látky, které se vyskytují jako potravinové doplňky, které se dají koupit. Třeba tohle to je Hoodia Gordoni, což je extrakt z kytky, která má potlačovat chuť k jídlu. Zase steroid. Tady jsme zpátky u cholesterolu, protože cholesterol je nezbytnou součástí membrán a všechny membrány obsahují cholesterol a bez cholesterolu v membránách by se ty buňky rozpadly a bez nich by nemohly existovat. A poslední obrázek je věnovaným ženským pohlavním hormonům, taky steroidy. Takže jdeme přes zvířata, přes rostliny, kamkoliv, všude jsou steroidy. Jak vlastně ty steroidy fungují? Jsou dvě věci, nebo dva termíny. Termín steroidní hormony a potom neurosteroidy. Steroidní hormony jsou látky, které znáte. Progesteron, testosteron, estradiol. Jsou to pohlavní hormony, které určují to, co jsme. A tyhle ty látky mají takzvaný pomalý, neboli genomový... Aha, už se nám to tam objevuje. Výborně. Ano, no... Perfektní. Jsou to steroidní hormony, které mají genomový účinek. Co to znamená? Genomový účinek znamená, že ta molekula toho steroidu přijde k buňce, dokáže se dostat přes tu membránu k takzvaným nukleárním neboli jaderným receptorům. A ty jsou v jádře, už podle té definice, jaderné receptory. Tam si najdou svůj receptor, svého kamaráda, takže progesteron si najde progesteronový receptor, estradiol si najde estradiolový receptor, na ten se navážou a potom se spustí kaskáda dalších kroků, které vedou až nějaké genové transkripci a syntéze proteinu. Poměrně složité, pojďme si to ukázat, jak je to v reálu. V reálu je to tak, že mozek z nějakého jakéhokoliv důvodu dostane informaci, je potřeba nasyntetizovat steroid, třeba kortizol v našem případě. A ten pošle tu informaci do podvězku mozkového, což je žláza, která je schopná vyslat tu informaci dál. A ta se spustí syntéza kortikoliberínu, která následně vede k tomu, že se spustí syntéza adrenokortikotropního hormonu, který se uvolní a ta informace dojde až do kůry nadledvinek, kde se začnou syntetizovat kortikosteroidy. Už na první pohled vidíte, že to začíná v mozku a ta informace musí dojít až někam dál na základě nějakých signálních látek. To všechno trvá. Trvá to hodiny, dny, týdny, měsíce. Sami víte, že když dostanete kortikoidy nebo když se léčí kortikoidy, tak vedlejší účinek je přibývání na váze. To všechno trvá. Spustí to nějakou kaskádu a ta je dlouhá. Ale a to jsou steroidní hormony. Funguje to potom tak, že ten hormon se uvolní do krve a tou krví doteče zase zpátky do mozku. A ten mozek je tak chytrý, že ucítí tu koncentraci nebo pozná tu koncentraci v té krvi a mechanismem takzvané zpětné vazby řekne výborně, už mám dost steroidu, který jsem potřeboval a celé to vypne, zase to tady vypne a už ta informace neteče dál. A to trvá, to je prostě dlouhý proces. No? Takže steroidní hormony, progesteron, testosteron, estradiol, dlouhý genomový účinek, složitý, nějaký cyklus, který prostě trvá a je dlouhý. Teď přeskočíme k bratránkům, což jsou neurosteroidy. Neurosteroidy mají taky poměrně dlouhou historii, ne jak ti dinosauři, ale dostáváme se úplně k prvopočátkům až do 40. let. A to k vědci, který se jmenuje Hans Selye, byl to Maďar Rakušan, takže ta výslovnost je Selye, myslím správně.
který shodou okolností vystudoval medicínu v Praze, tady získal titul a potom se přesunul do Kanady, kde pokračoval ve výzkumu a říká se mu otec stresu. A ten studoval stresovou reakci a dostal se až ke steroidům. A tenhle ten člověk jako první začal popisovat látky, jako jsou progesteron, tady je testosteron. Tohle je obrázek z roku 41, kdy oni injektovali ty látky do zvířat a popisovali, tady se možná dočtete, anestezii. To znamená, že jak ty zvířata usnou. Což už evokuje něco, co vlastně s těma hormonama nějak jako nesouvisí. Takhle by to fungovat nemělo. Jak může mozek fungovat jako z hormony dohromady? To v té době vůbec jako nešlo dohromady tyhle ty věci a nedávalo to smysl. Ale už to ukazovalo, že tady možná existují látky, které fungují možná jinak než ty hormony, ty klasické, jak je v tehdejší době znali. No a doba šla dál, výzkum šel dál, až se dostáváme do 80. let k panu profesorovi, který se jmenuje Étienne Baulier, ještě stále žije, který v roce 1981 publikoval článek, který se jmenoval Steroidní hormony v mozku, různé mechanismy. A ten v tomhletom článku zadefinoval pojem neurosteroidy a řekl, že je látky jako dehydroepiandrosteron a pregnenolon, které byly známy jako steroidy, vznikají v mozku, ne v těch kůrách nad ledvinek, ne ve vaječnících a tak dále, ve varlatech, tam vůbec ne, ale v mozku. A fungují jinak a jsou pro ten mozek. Pak nastal vlastně obrovský boom steroidní chemie a krásným příkladem je molekula, tady to, my tomu říkáme DHEA, jinými slovy dehydroepiandrosteron, což je látka, která je syntetizována ve vašem mozku a ve vašem těle ho máte poměrně dost velké množství, ještě se k tomu dostaneme. A to množství je největší těsně předtím, než jste se narodili. A pak to množství roste až někde do 25 nebo něco takového. Pak to začne pomalu se stářím ta hladina klesat. Velký boom následoval ohledně dehydroepiandrosteronu, říká se té molekule taky pramen mládí. A to, jak moc ho máme, určuje to, jak jsme bystří a jak fungujeme a ze stářím ty hladiny vlastně klesají. A nastal obrovský boom neurosteroidní chemie. Jak fungují neurosteroidy? Abychom si mohli vysvětlit ten rozdíl mezi steroidními hormony a neurosteroidy, tak musíme začít ještě od začátku. Na začátku je mozek. Mozek se skládá ze sítě neuronů a ty neurony mají zakončení. A ty zakončení se navzájem mezi sebou, ale nedotýkají. To nejsou přímé kontakty, oni se nedotknou, to není přímý kontakt. Mezi nimi, tady jak je to krásně zobrazeno, je takzvaná synaptická štěrbina, taková mezírka. A oni ale umí to, že mezi tou mezírkou dokáží přenést informaci. Aby tu informaci ty neurony mezi sebou dokázaly přenést, tak potřebují použít takzvané neuropřenašeče, které přenáší tu informaci. Ty neuropřenašeče jsou různé, máme jich v těle hodně, mezi ty nejzákladnější a nejdůležitější patří glutamát a kyselina GABA, my říkáme GABA aminomáselná, ve zkratce GABA. A to jsou dva základní. A to funguje na principu, že z jednoho zakončení se vylije ten neurotransmiter a ten tady najde nějakého brášku, což jsou takzvané receptory, které na sobě mají různé kavity a které mají takový ten zámek a klíč. Takže když se vylije ten správný neurotransmiter a najde domeček, do kterého si může sednout, tak si tam sedne a potom ovlivní ten receptor a ten potom dělá něco dalšího. Takže to funguje jako takové domino. Jo, ve správný čas se musí vylít ten správný neurotransmiter, ten najít svého partnera, svůj receptor a ten receptor tak něco udělá a pošle to dál. Jak jsem říkala, jsou dva základní, ty nejdůležitější, a to glutamát a GABA. Glutamát je hlavní excitační a jeho fyziologická činnost souvisí s učením a pamětí. To znamená, že jestliže si něco z dnešní přednášky zapamatujete, tak je to proto, že jste aktivovali glutamáteridní systém, ten glutamát proběhl tam, kde měl, vy jste se něco naučili.
Naopak ten, kdo tady usne, tak ten aktivoval svůj inhibiční neuropřenašečový systém, a to GABový, což je tohleto, který souvisí s úzkostí, sedací, uvolněním, anestezí až hlubokým spánkem a sedací. Takže to jsme si vysvětlili pojmy jako neuropřenašeče, glutamát a GABA, které jsou důležité, a receptory, které s nima kamarádí a které tím můžou ovlivnit. Jak tedy ty neurosteroidy fungují? Jak jsem vám říkala, tak steroidní hormony mají ten pomalý efekt přes nukleární receptory. Oproti tomu jsou neurosteroidy, které mají rychlý, velmi rychlý, v řádech milisekund efekt přes receptorové systémy právě díky tady tomu neuropřenašečovému systému, a to přes dva základní. Přes receptory, kterým říkáme NMDA receptory, které jsou aktivované tím glutamátem, to je ten excitační neurotransmiter, to je ta učení a paměť, anebo GABA receptory, které jsou aktivovány gamma-aminomáselnou, to je ten inhibiční, to je ten spánek. Takže to je jeden typ. A potom jsou ještě receptory spřažené s G-proteinem, což jsou takové mladší, nebo takový jednodušší, čímž to nechci nějak znevážit, bráškové. A jsou to další receptorové systémy, které využíváme. Tam je tím neurotransmiterem acetylcholin. O tom jsme nemluvili, ten není tak rozšířený. GABA a glutamát jsou ty nejzákladnější a nejdůležitější. Ale to neznamená, že tady ten mladší bráška není důležitý pro mnohé další věci. Tak. Takže ještě jednou, steroidní hormony pomalý účinek, neurosteroidní hormony nebo neurosteroidy velice rychlý účinek. Jdeme dál. Biosyntéza steroidů a neurosteroidů. Jak jsem vám na začátku ukazovala ten steroidní strom, tak úplně dole stojí cholesterol. A pak z něho rostl kmen přes pregnenolon na další látky a na různé větve, na různé strany. A můžeme se dostat v té biosyntéze k kortikoidům, k testosteronu, k estradiolu, k progesteronu a k různým neurosteroidům. Jak ta matka příroda to vlastně vymyslela? No, nebylo to jednoduché a není to jednoduché, je to poměrně komplikované. Tohle je zjednodušené schéma jenom jedné z těch větví, kterou jsem tam na začátku ukazovala, která ukazuje, že začínáme u cholesterolu, což je ten základní stavební kámen. A pak dojdeme k pregnenolonu. Látky zobrazené modře jsou neurosteroidy, ty s tím rychlým účinkem, kdežto látky zobrazené černě jsou steroidní hormony. Aspoň co zatím víme. Takže vidíte, že malinká změna z pregnenolonu na progesteron nás ze světa neurosteroidů přehodí do světa hormonů, ale stačí na to jeden jediný enzym a jenom jedna malinká změna v molekule. A tak to pokračuje a je to prokvetlé přes celý ten steroidní strom. Malinká změna ve struktuře dělá obrovskou změnu ve funkci, není v tom systém, není to nějak zorganizované a stačí málo a můžete přeskočit z jedné strany na druhou. Ta příroda to vymyslela ještě tak chytře, že tyhle ty změny, některé z těch změn, třeba odsud sem, jsou ještě zvratné, můžou jít na obě dvě strany, jo, tam i zpátky. Ne všechny můžou jít tam i zpátky, ale některé ano. Čím se to celé ještě víc komplikuje. Ale zase nám to ukazuje, že stačí chemicky pro nás jenom něco málo, aby jsme se z těch hormonů dostali k neurosteroidům. Tady je krásný slide, můj oblíbený, který říká, řekni mi, jaké neurosteroidy máš a já ti řeknu, jaký jsi. Jak jsem vám říkala, v našem těle je obrovské množství steroidů a neurosteroidů. Já bych to tak zhrnula, že kolem 200 molekul jich tam bude. Což mi říká, že když bych je znala všechny a věděla, kolik jich mám a jak fungují, tak by mi to mohlo mnohé napovědět. Tady je ukázka z jedné studie, kterou dělali kolegové z endokrinologického ústavu, což je skoro přes cestu, kteří měli pacienty, ženy i muže, zdravé, kontrolní, což jsou tyhle ty sloupce, a potom pacienty, kteří byli diagnostikováni s nějakou formou deprese podle nějaké lékařské klasifikace.
A tady v tomhletom sloupci máme neurosteroidy, které oni jim dokáží změřit. Oni vezmou plazmu, tu plazmu zpracují a měřením pomocí hmotnostní spektrometrie jsou schopni identifikovat steroidy i neurosteroidy. A tady máme uvedená čísla. Sami vidíte, že v těch hodnotách se pohybujeme od nanomolárních koncentrací, což jsou malinké koncentrace, ale jsou steroidy, které existují ještě jako mnohem nižších koncentrací, ještě v pikomolárních koncentracích. Až se dostáváme k látkám, které jsou v tisících nanomolů, což už jsou takzvané mikromolární koncentrace. Co nám tenhle ten slide říká je, že jsou látky, kterých je málo a jsou látky, kterých je hodně. Pro mě jako chemika, který se věnuje neurovědám, je tenhle ten slide zajímavý v tom, že jsou tady obrovská čísla, což jsou mikromolární koncentrace. Jinými slovy, ta krev je úplně plná obrovského množství steroidů a my se v nich koupeme v podstatě. Jo? A tohle je zrovna ten dehydroepiandrosteron, to je ten pramen mládí, kde to úplně začíná, respektive jeho sulfát, což je jeho metabolit. A je to takový krásný příklad neurosteroidu a jeho tam obrovitánské množství. Dále mi ten slide říká, že jsou tady rozdíly, které jsou pohlavní. To znamená, je tady rozdíl mezi ženami a muži. To, co je pro ženu fyziologické, pro toho muže je úplně jiné číslo. Ten rozdíl je třeba tady obrovský. Tady vidíte, že oni vzali zdravé jedince a nemocné jedince a vidíte velký pokles v těch číslech. Co mi to ale ukazuje, je, že to, co je pro muže patologie, tady ty koncentrace, je pro ženu něco úplně normálního v fyziologických koncentracích. Což mě přivádí k jednomu takovému vtipu. Tady se dovolím obout se do mužů. Kdy my ženy většinou máme spousty energie, když máme chřipku, když to muži umírají. Což, když to se vrátíme zpátky k tomu slajdu, tak možná má nějaký jako význam nebo důvod, proč to tak je. A ti muži za to nemůžou. Oni se cítí úplně jinak. To, co pro nás je normální, pro ně normální vůbec není. Ale abych byla férová, tak tady máme ještě kortizol. Kortizol je hormon stresu, ten se vylučuje, když jsme ve stresu nebo máme bolest, tak se ty hladiny mění a jeho poměrně dost. Tady vidíte, že ty rozdíly mezi muži a ženami nejsou tak obrovské. Naopak se ta koncentrace zvyšuje. Tady to zvýšení té koncentrace bych mohla spojit s tím, že jsem ve stresu, tomu bychom rozuměli, proto tělo, ta nemoc je určitá forma stresu. Já bych to ale reflektovala k té biosyntéze, co jsme si ukazovali. A dovolila bych si spekulovat o tom, že to tělo s tou depresí, s tou nemocí nějakým způsobem bojuje a odráží se to v těch hladinách, že je toho kortikoidu víc, kortizolu víc, aby mohlo vzniknout víc neurosteroidů. Neříkám, že to tak je. Já se snažím jenom pochopit, na co ty neurosteroidy máme a využít tu znalost pro prospěch, pro další výzkum. A tady musím přidat tenhle ten slide, kdy je další, tady se obojí zase do nás žen. My ženy jsme brány jako hysterky, kdy už se hroutíme, kdežto muž stojí naprosto v klidu a ani to s ním nehne. Což by zase mohlo mít svoje fyziologické vysvětlení, protože to, kdy my jsme ve stresu, kdy ty hladiny, protože tohle je pro ženy a tohle je pro muže, tohle pod čarou je, nejsme ve stresu, tohle jsme ve stresu, tak sami vidíte, že tady je koncentrační škála. Takže když žena není ve stresu, tak muž vůbec, tam se nic neděje, tam ještě není ani obraz, ani zvuk. Kdy my už jsme hrůzou úplně šílené, protože ten kortizol vyletí nahoru a můžeme se zbláznit, tak muži stále sedí u televize, protože není potřeba se jako vzrušovat, nic se neděje, je to v klidu a v pohodě. No a když už se muž dostane do stresu, tak my už jsme vlastně mrtví, protože to už nevíme přežít, tady tenhle ten stav. Jo? Do těch koncentrací my se ani nedostaneme fyziologicky. Což nám reflektuje, že
Řekni mi, jaké neurosteroidy máš a já ti řeknu, jaký jsi. Tím jsem jenom chtěla ukázat, že mezi těmahle vlastnostma, které máme, ze kterých si děláme legraci, jsou nějaké biologické základy, které by se daly využít a použít. A vlastně za některé věci prostě nemůžeme, protože jsou tak dané. Proč teda studovat neurosteroidy? Proč bychom se o ně měli zajímat? Je to vlastně stará chemie svým způsobem, ale má ten obrovský potenciál. Je to možná ta špička ledovce, která teprve začíná se zvedat z toho oceánu. Tohle to jsou tři příklady látek, které byly schváleny americkou FDA, Food and Drug Administration, a následně byly schváleny EMA, což je Evropská léková agentura. Látka allopregnanolon byla schválena v roce 2019, látka ganaxolon v roce 2022 a v loňském roce v srpnu to byla látka zuranolon. Pro mě to byl obrovský precedens v tom, že ty molekuly mají obrovský potenciál v indikacích a v nemocech, které jsem třeba před 10 lety považovala za jako neléčitelné a neřešitelné. A ukazuje se, že těmi neurosteroidy my je nevyléčíme, ty nemoci, ale my budeme umět významně zlepšit životní úroveň těch pacientů, kvalitu jejich života a kvalitu života těch, kteří žijí s nimi, nebo těch, kteří se o ně starají. Allopregnanolon. Allopregnanolon je endogenní neurosteroid. Ten vzniká z progesteronu a máte ho taky docela dost. Všichni ho syntetizujeme. Je to úplně vlastně obyčejná molekula, která byla v roce 2019 schválena jako první léčivo na světě na léčbu postpartum depresí neboli poporodních depresí, což je něco, co léčbu akutní, okamžitou a rychlou do té doby nemělo. Poporodním depresím se věnuje třeba tady v Praze nebo v Čechách Národní ústav duševního zdraví, tam mají velké centrum, které se tomu věnuje a které potvrzuje jenom tu statistiku celosvětovou, že ta incidence, to znamená, jak často se ty poporodní deprese vyskytují, je poměrně vysoká, 10 až 25% žen trpí poporodními depresemi. Kdo to zažil, ví, že to jsou věci, s kterými nic neuděláte, všechno se rozsype a všechno je najednou úplně jinak. A vy potřebujete okamžitou, ale jako okamžitou do hodiny, do dnů pomoct, a protože ten stav je takový, že vyžaduje okamžitý zásah. Což klasická antidepresivní léčba nemůže poskytnout, protože tam se mění hladiny těch neuropřenašečů, ale to trvá. Trvá to dny, trvá to týdny. Což ale ty ženy po tom porodu, oni nemají ten čas, oni to potřebují vyřešit okamžitě. Jak to funguje? Na začátku jsme si řekli, že progesteron je hormon, který udržuje těhotenství. Jeho obrovské množství a ta hladina toho progesteronu exponenciálně roste až do 40. týdne těhotenství, ale zároveň, protože jeho hlavním metabolitem je ten allopregnanolon, na který se to metabolizuje, tak i ta hladina toho allopregnanolonu roste do vysokých čísel, až překvapivě vysokých čísel. Co se ale stane ve 40. týdnu těhotenství, to skončí, a to tělo si řekne, no tak co s tím progesteronem budu dělat? No já už ho nepotřebuju, to dítě už se narodilo a už jako mi to k ničemu není. A tohle to spadne všechno dolů, protože to tělo se toho začne zbavovat. Na co to mít? Už to nepotřebuju. A to je ten problém. Významně ze dne na den, z hodiny na hodinu se změní ta koncentrace těch hormonů a to tělo na to musí nějakým způsobem reagovat. A allopregnanolon je látka, která je podávána intravenózně, to znamená do žíly. A tohle je graf, který zobrazuje, jak se po podání během 2,5 dne zvýší ta hladina toho allopregnanolonu v krvi a potom to zase začne padat dolů. Takže ty pacientky jsou hospitalizovány, během 3 dnů dostanou kontinuální infuze, během 3 dnů se jim rychle zvedne ta hladina progesteronu, ty infuze skončí a to je všechno. Oni jsou vyléčeny. Jo? Neříkám, že se celý problém vyřeší. Některé pacientky můžou potřebovat další intervenci, ale tam už máte prostor s těmi ženami pracovat. To je to, kdy my díky tomu rychlému negenovému účinku dokážeme těm pacientkám během 3 dnů pomoci tou infuzí. Významné zlepšení stavu. Je tam prostor pro další intervenci, další terapie a tak dále, když je to potřeba. A nebo to stačí. Jo? To je ten rychlý účinek.
Ta látka není optimální, protože je to endogenní látka, tedy tělu vlastní, tak se jí dokáže rychle zbavovat, což tady vidíme, začne to zase, ta hladina začne klesat. Takže ten výzkum pokračoval dál a já se k tomu dostanu za chvíli. Druhou látkou, která byla schválená, je ganaxanolon, což je látka, kterou schválili od firmy Marinus Pharmaceuticals. A ganaxanolon je látka, která byla schválená pro léčbu specifických epileptických záchvatů, které jsou spojené s nemocí, která se jmenuje CDKL5. Onemocnění CDKL5, anglicky CDKL5 Deficiency Disorder, je velmi vzácné genetická porucha, ne onemocnění, porucha, spojená s chromozomem X. To znamená, že mnohem častější je to pro dívky. To CDKL5 je gen, který kóduje syntézu nějaké látky, která je zcela kruciální pro normální vývoj mozku. Ty pacienti, kteří tuhle tu nemoc mají, mají formy autismu, těžkých mentálních retardací, tělesných postižení. A jedním z tím velkých problémů jsou epileptické záchvaty. Epileptický záchvat znamená, že ten mozek vlastně pálí víc, než by měl. Když se děje něco extra navíc, tak je to špatně pro ten mozek. A opakované záchvaty, to znamená, že jich třeba 300 za rok, jakože to může u těch pacientů být tohleto číslo, ten mozek v podstatě ničí a zabíjí. Takže my bychom potřebovali ovlivnit to, co se děje s tím mozkem a někde něco zpomalit. Což je přesně to, co umí tahleta látka, která v těch klinických studiích ukázala významný vliv na snížení incidence častosti těch záchvatů. A když jsem to hledala, hledala jsem překlady do češtiny, tak jsem našla i českou pacientku, která touhletou nemocí trpí, ta se jmenuje Eliška. Ta stránka byla poměrně stará, to ještě nebyla vlastně tahleta látka schválena. A což mi ukázalo, že vlastně možná i někde kolem nás je někdo, kdo takovouhle nemoc má a ten zásah potřebuje. Ačkoliv je to poměrně vzácné onemocnění, tak je vlastně nám i nějakým způsobem blízké. Třetí látka je zuranolon. Jak jsem na začátku říkala, allopregnanolon je látka tělu vlastní, v tělu se fyziologicky vyskytující, což není úplně optimální. No, ta trvalo to 4 roky a odsud se dostali až sem, což je metabolicky stabilní, to znamená, že to vydrží mnohem déle, forma allopregnanolonu. Už je to perorálně dostupné, to znamená, není to infuze do žíly, ale už je to ve formě tabletek. Je to zase first in class, to znamená první na světě perorální léčba pro poporodní deprese. Ten zuranolon, a tohle je výtažek z webových stránek té firmy, která to vyvíjí, má obrovský potenciál, já jsem to nepřekládala, protože by to asi nebylo úplně optimální, ale tam, kam oni jdou, jsou, tohle ta část je PPD, což jsou postpartum depression, to jsou ty poporodní deprese, tam to celé začalo, ale protože uspěli, tak v tuhle tu chvíli pokračují na depressive disorders, což je nějaká forma léčby depresí. A jak vidíte, ta škála je poměrně široká, těch studií, které probíhají, je spousty nebo proběhly. A dá se předpokládat, že ta firma bude chtít pokračovat s dalšími indikacemi a poporodní deprese je jenom začátek celého toho příběhu. Když budeme pokračovat, tak zůstaneme ještě u allopregnanolonu, takového krásného tématu, to jsem našla nedávno. A to allopregnanolon. Allopregnanolon je látka, která je, zase jak jsem říkala, metabolit progesteronu a je tělu vlastní. A v Americe se tomu věnuje paní, která se jmenuje Anna Penn. Je to neonatoložka na Columbia University, která zároveň dělá výzkum v roli takzvaných placentárních hormonů na vývoj mozku, když to přeložím do češtiny. Když je žena těhotná, tak její mozek přirozeně syntetizuje ten allopregnanolon, protože je to tělu vlastní. Zároveň, a to jsme si ukazovali, se roste kvůli tomu těhotenství, roste koncentrace toho progesteronu a tím pádem roste i ta koncentrace toho allopregnanolonu. To je ta žena. Co ale oni si uvědomili, je, že něco podobného se děje i u toho plodu. Ten plod má vlastní systém, ten placentární systém je vlastně stát ve státě, to se tak dá definovat, a ten plod sám si syntetizuje allopregnanolon.
Jsou dva úhly pohledu. Jeden úhel pohledu je, že aby jsme vůbec to těhotenství přežili, aby jsme zvládli ten porod, aby jsme se z toho nezbláznili, tak proto to tělo nás chrání a proto z toho progesteronu, který udržuje to těhotenství, potom dělá lopregnanolon, což je ten neurosteroid, který kompenzuje ten náš mozek, který je úplně zblázněný tím, co se s tím tělem vlastně stalo. A používá ten GABAergní systém, aby nás jako utlumil a uklidnil, aby jsme to vůbec jako celý přežili. Takže ty neurosteroidy se pro tu matku syntetizují jako protektivní účinek, jako protektivní látka. Ale pak je potřeba si uvědomit, že tam ještě je to dítě, které se musí narodit. A ten porod sám o sobě může být velmi dlouhý a velmi náročný. A i ten plod potřebuje ochranu. I ten plod potřebuje zvládnout to, co se děje, aby se dostal na svět. Může nastat hypoxie, není tam dost kyslíku, celý je to strašně náročný pro to miminko. A takže na konci všichni řekneme, jako hlavně, že jsme to všichni ve zdraví přežili. A tady já vidím ten neuroprotektivní systém, který funguje na dvou rovinách, a to na úrovni matky i toho dítěte. To znamená, že nejenom ten mozek té matky se chrání, ale i ta placenta sama o sobě dokáže syntetizovat ty neurosteroidy, aby chránila ten plod, aby to zvládl i ten plod, bo to dítě. Co ale může nastat je, že to takhle nefunguje. A to, že se něco rozbije a ten allopregnanolon nevzniká v dostatečné množství. A tam může být spoustu důvodů. To se budeme vykládat, to už je magie, tam už nikdo nevidí. A dělá se to strašně špatně, protože která těhotná žena do sebe nechá šťouchat a nabrat si nějaký vzorky, aby jsme my věci něco vyzkoušeli, že? Já bych to taky nedovolila. A obzvlášť, když vás zajímá ta placenta nebo co se děje v té placentě, tak to už jsme jako na hraně něčeho, co jako je nějakým způsobem zkoumatelné. A tady tahle ta paní se věnuje tomu, že ať už z genetických důvodů nebo z důvodu preeklampsie, což je změna tlaku, vysoký tlak, a který vede k tomu, že to dítě by nemuselo přežít, musí se udělat okamžitý císařský řez a dítě musí okamžitě ven, aby to přežili oba dva vůbec. A nebo z dalších důvodů, které neznáme, tam je veliký otazník, se tahle ta syntéza na ten allopregnanolon někde vypne. A ty děti se pak narodí a něco je špatně. A co by s nimi mohlo být špatně? Tak co oni udělali? Oni tvrdí, že když není dost allopregnanolonu, tak ten mozek se správně nevyvíjí, není chráněn a nemá správný vývoj. A potom ty děti mají různé formy neurologických postižení. A dostáváme se až k nějakým formám retardace, autismu, ADHD a podobným věcem, který vlastně nevíme, jak vůbec jako vznikají, nebo těch otazníků je spousty, tam není jednoduchý směr. Od A do B to je autismus a nic jiného. Tak to nefunguje u autismu. To je mnohem komplexní, ta diagnóza a co se vlastně stalo a co to spustilo. A oni dělali experimenty na myších, kde díky tomu, že je to rovnice z bodu A do bodu B a z bodu B do bodu C, tak oni vypli tenhle ten hormon, ten dokázali vypnout, teda enzym dokázali vypnout. A ty zvířata, ty myši se narodily nebo měli v průběhu té březosti, neměli dost toho allopregnanolonu. A když se narodili, tak je potom zkoumali, jak se chovají. A zjistili, že ty myši, které normálně žijí ve smečkách, tak ve smečkách, ve šmečce nefungují, nebo v tom, to není stádo, co to je, ve skupině. Nemají to sociální interakci, kterou by normálně měli mít. Mají zvláštní druhy chování. Tak jak se vyjadřují ty zvířata, jak hrabou pod sebe, jak mezi sebou komunikují, to všechno bylo narušeno. A zároveň měli některé typy chování takovéto repetitivní, to znamená opakující se typy chování. Sečteno podtrženo, všechny ty zvířata, které měly tady tu insuficienci, to znamená nedostatek toho allopregnanolonu, měly rysy autistické nebo autistické rysy chování. Neříkám, že je to autismus, ale měli tyhle ty rysy toho chování. A oni tvrdí, že nedostatek toho allopregnanolonu v té placentě vede k tomu, že ty zvířata jsou taková, jaká jsou. Dělali experimenty, zkoušeli těm samicím píchnout allopregnanolon a zjistili, že ty zvířata jsou na tom ve finále potom mnohem lépe. Taky zjistili, že mnohem hůř jsou na tom kluci než holky a taky dokázali popsat nějaké systémy v mozku, které ovlivňují nebo jsou rozbité u kluků a u holek a bylo to rozdílné. Takže tohle je další úplně jiný směr, který ukazuje tu endokrinní roli neurosteroidů a obrovský potenciál, který já třeba tady v tomhletom tématu jako vidím, kam bychom se mohli dostat až k nemocem, jako je autismus a podobné nemoci, které vlastně pořád stále neznáme.
Když poskočíme dál a vrátíme se k dalšímu příkladu nějakých vyvíjených neurosteroidů, tak se dostaneme k úzkosti a k depresi. Tohle to je firma, která se jmenuje Ferin Pharmaceuticals, nebo Vistagen, ještě si říkají. A tahle ta firma se zabývá vývojem neurosteroidů pro léčbu různých forem depresí, ale pozor, ve formě spreje do nosu. Jo? Aby ten pacient nemusel polikat prášky, aby to bylo jednodušší, bylo to uživatelsky přístupnější, řekněme, tak vyvíjí intranazální podání a ty molekuly jsou zase z mého pohledu chemika vlastně hrozně jednoduché a triviální. A zase ukazují, že není potřeba extra složitá chemie, že může začít někde úplně jednoduše a dostat se k látkám, které mají obrovský potenciál pro léčbu depresí. Je to jiný systém, není to ty klasické antidepresiva, nazpětné vychytávání serotoninu a tak dále. Je to úplně jiný příběh a jdeme úplně někam jinam a otvíráme úplně nové dveře. Tyhle ty látky totiž fungují na základě toho, že v nose máme neurony, nebo je tam systém chemosenzorů, takových čidel, kdy nastříkání toho neurosteroidu ve spreji do nosu dokáže tu informaci donést až do mozku a ten mozek ovlivnit, což je vlastně hrozně elegantní. Pro nás chemiky je to ještě lepší, protože my nepotřebujeme, aby to prošlo přes celý trakt, přes játra, ta molekula se nerozbije, nemusíme mít stabilitu v žaludku, kde by to ta kyselina chlorovodíková rozbila, nepotřebujeme vstřebávání ve střevech a těch střev to musí dojít do mozku. My použijeme zkratku a to přímo z nosu do mozku. Krásný trik. A zase obrovský potenciál pro spousty látek. Vrátit se zpátky na začátek a udělat úplně jiný způsob podání, protože tenhle je vlastně hrozně jednoduchý a pro toho pacienta hrozně elegantní. Další příběh, který mám, tak to jdeme do Francie a to se bavíme o nějakých kognitivních funkcích. Kognitivní funkce jsou paměť, orientování se v prostoru, komunikace mezi lidmi, řeč, vnímání impulzů kolem sebe, jak věci fungují nebo nefungují, jak reagujeme na určité situace. A oni se věnují látkám, ta firma se jmenuje Elis a je francouzská, jak jsem říkala, které ovlivňují kanabinoidní receptory, ty určitě znáte, THC a kanabinoidní receptory. A oni popsali, nebo vyvíjí neurosteroidy, zase vlastně hrozně jednoduché molekuly, a které jedna z těch indikací, která se vyvíjí, je Downův syndrom, potažmo ty kognitivní funkce u Downova syndromu. Tohle to je zase příklad toho, kdy tu nemoc nevyléčíme. My už toho pacienta jako nezměníme. On už ten Downův syndrom bude mít vždycky. Ale my bychom podáváním těchto neurosteroidů mohli zlepšit kvalitu života toho pacienta a usnadnit ten život těm lidem, kteří se o ně starají. A to by pro ně byla jako obrovská výhra. A tak jim držme palce, to si myslím, že je velice odvážný tenhle ten projekt, ale vlastně se mi to hrozně líbí, protože to ukazuje to obrovské portfolio, kam se všude dá s neurosteroidy jít. A aby jsme to uzavřeli, tak jsem v abstraktu slíbila, že si povíme, jak využít neurosteroidy ve svůj vlastní prospěch. Jak jsem vám říkala, vaše tělo je spousty steroidů, jehož hladinu můžete vy sami ovlivnit. Existuje přísloví one apple a day keeps doctor away, což v češtině by se dalo přeložit jedno jablko denně a nemusíte k doktorovi. Což řekl Američan, který se věnoval fruit scientist, to bylo, nevím, jak to přeložit do češtiny, ovocnářství, nevím, jak bych ten obor přeložila. Je to poměrně stará fráze. Což mi reflektuje to, co jsem chtěla ukázat na tomhle tom slajdu. Je to studie zase tady z endokrinologického ústavu od pana doktora Hilla, kteří měli pacientky, měli 70 pacientek ve věku 52 až 61 roků. Všechny byly diagnostikovány s nějakou depresivní poruchou. Byly to pacientky, které byly stabilní, které brali pravidelně léčbu, byly kompenzované a relativně v pořádku. Byly léčeny tou klasickou SSRI léčbou, to znamená látky fungující na principu zpětného vychytávání serotoninu.
A tyhle ty ženy těm vzali krev a pozbírali plazmu a potom je poslali na 4 týdny do lázní. A oni pokračovali standardně ve svojí léčbě, ty, které někde něco zapomněli, nevzali si, ty byly vyřazeny ze studie. Takže pokračovali ve svojí léčbě, kterou mají, a na konci jim znovu vzali krev a změřili hladiny jak toho serotoninu, který potřebujeme, aby se ta hladina aby byla jako zvýšená, nebo aby byla správná, jaká má být. A porovnali to před a po. A ten výstup je, že je název těch látek, kterých bylo spousty, a co je důležitý, je tenhle ten odstavec, nebo tenhle ten sloupec, který ukazuje změnu v procentech. To znamená, plus je nárůst, mínus je pokles. A tady nám to ukazuje, že ten serotonin šel nahoru, což přesně chceme, protože to dělají ty antidepresiva, to má jako fungovat, ale ještě je tam něco navíc. Ale zároveň nám to ukazuje, že jsou tady látky, které mají třeba tahleta 36% navrch. Jo? Tady je látka, která má 180% navrch, 20% navrch, 40% navrch. Co mi to říká, že jenom to, že když pro sebe něco udělám, a nemusí to být nic velkého, stačí vlastně odjet do lázní, nemusíte brát žádné léky, nemusíte dělat vůbec nic navíc, může ovlivnit to, jaké neurosteroidy budete mít. A pokud rozumíme tomu, že ty neurosteroidy jsou neuroprotektivní, jsou v našem těle z nějakého důvodu, aby nás chránili, což víme, že nás chrání nějakým způsobem a možná vidíme jenom ten vršek toho ledovce, tak jenom tyhle ty věci mohou fungovat jako chránící efekt pro nás samotné. Takže já bych tu take home message, tu zprávu, kterou by si z toho člověk měl vzít domů, vzala tak, že trénujte vlastní mozek, počítejte kvízy, choďte na soutěže, challengeujte sami sebe, dávejte si výzvy, které vás někam posunou. Vytvářejte si sami stresové situace, které jste ochotní zvládnout, čím změníte třeba hladinu toho kortizolu, což ale pro to vaše tělo je protektivní, protože ono se na to zvykne, přijde mu to normální a když nastane opravdu průšvih, tak některé věci zvládnete líp. Udělejte to ale tak, aby vám to bylo příjemné, aby to bylo pohodné, aby vás to bavilo. Cvičte minutu denně. Koho zabije minuta denně? To jsou drobné změny, které ale mohou významně ovlivnit to, co se potom děje s těmi steroidy v vašem těle a vašem mozku, které vás mohou zpětně chránit. A abych to uzavřela, tak si tady dovolím citát z roku 69 Neila Armstronga a to jeho výstup na měsíc. A ten si dovolím refrázovat, že současný vývoj v posledních 10-15 letech, možná méně 5 až 10 letech v polineurosteroidů, ukazuje, že jsou to z dlouhodobého hlediska, když si vzpomeneme na ty dinosaury, kde to všechno začalo, jsou to malinké krůčky pro ten steroid. Ale pro nás lidstvo, pro lidi a pro naše nemoci jsou to obrovské pokroky v nemocech, které já jsem před mnoha lety považovala za neřešitelné a těžko najít, a jak těm lidem pomoci. Ukazují nám, že ty nemoci nedokážeme asi vyléčit, ale můžeme je ovlivnit a pomoci. A úplně na závěr bych to uzavřela krásným citátem Hanse Seliho, což byl ten pán, co studoval stres, který říkal, že když chcete žít dlouhý život, tak byste se měli soustředit na to, jak k tomu přispějete. A já doufám, že svým výzkumem, který my děláme na neurosteroidech, taky přispějeme, byť možná malým krůčkem. To je všechno ode mě. Já vám děkuju moc za pozornost. A pokud máte dotazy, ptejte se.